Because the knowledge about Krishna is not just academic knowledge. It's not just material knowledge. Poznání o Kršnovi není jenom akademické, hmotné poznání. It's absolute, it's transcendental, it's all spiritual. Je absolutní, transcendentální a duchovní. So everything that we know about Krishna that's correct is spiritual. Všechno, co o Kršnovi víme, co je správné poznání o Kršnovi, je duchovní. And that will give us nourishment to our spiritual lives. A to bude vyživovat náš duchovní život. For example, if we know that Krishna is the Supreme Personality of Godhead, když například víme, že Kršna je nejvyšší osobnost božství, that's very good. tak to je velice dobrá věc. Because then, if we know that Krishna is the Supreme Personality of Godhead, what is the Supreme Personality of Godhead? Když víme, že Kršna je nejvyšší osobnost božství, tak pak bychom měli vidět, co to znamená nejvyšší osobnost božství. Someone like to say, what is the Supreme Personality of Godhead? Někdo by chtěl říci, co to znamená nejvyšší osobnost božství? Bhagavan. Yeah, but further explanation. Nějaké jako podrobnější You mean vysvětlení. he has all opulences? Že má všechny bohatství. Yeah, supreme means he's greater than everyone else. Je větší než všichni ostatní. What else? He's own everything. Yeah, that's one of his opulences. Takže vlastní všechno. He's the proprietor of everything. Je vlastníkem všeho. He's supreme control. Yeah, he controls everything. Všechno ovládá. So, it begins to create a picture. Takže to nám začne utvářet určitý obrázek. He's the most important person. Je to ta nejdůležitější osoba. The greatest person. Největší osoba. The most wealthy person. Nejbohatší osoba. Strongest person. Nejsilnější osoba. The kindest person. Nejmilosrdnější osoba. Wow. This person is special. Tak o tom si řekneme, no, tak to je velice zvláštní osoba. If someone asks, why do you chant Krishna's name again and again? Když se někdo zeptá, proč neustále dokola zpíváme Kršnova jména, Wow, because he's the supreme person, he's the greatest. no, protože je to nejvyšší osoba, je největší. I'd rather chant his name than anyone else's name. A proto je lepší zpívat jeho jméno, než jméno někoho jiného. For example, instead of chanting his name, we might chant the name of some other song. I'm singing some song about some other person. Místo zpívání jeho jmén, kdybychom zpívali píseň o někom jiném, o jiné osobě. I love this person. Miluji tuto osobu. Or I want to do this, I want to do that. Chci dělat tohle, chci dělat tamto. Other sounds. Sounds. To jsou zvuky. I'm making other sounds. Dělám, nebo vydávám jiné zvuky. But the sound Krishna is the supreme sound. Ale zvuk jména Krishna je nejvyšší zvuk. Because it's not different than the supreme being. Protože se neliší od té nejvyšší bytosti. Because Krishna is all spirit, then his name is all spirit. A protože Krishna je, jak by se dalo říct, nejvyšším duchovnem, tak jeho jméno je nejvyšší duchovní. It will have a different effect. Bude to mít jiný účinek. Material sounds produce material effects. Hmotné zvuky přináší hmotné výsledky. Material sounds may produce material happiness or material distress or material indifference. Hmotné zvuky přináší hmotné štěstí, neštěstí nebo netečnost. But material pleasure that comes from material sound, it's got its limitations. Ale hmotná radost, která pochází z hmotných zvuků, má svoje omezení. How much
How much enjoyment can you get from a material sound? Kolik požitků můžeme získat od hmotného zvuku? How can you measure it? Jak se to dá změřit? Well, you could measure it by, okay, you play that sound again and then you repeat it again afterwards. Můžeme to změřit třeba tak, že tu píseň budeme znovu a znovu přehrávat. So you play this sound for a few minutes. So, oh, that's very nice. Takže budeme pár minut hrát tu skladbu a bude to moc pěkné. Then, okay, play it again. Takže dobře, pak si ji pustíme znovu. You still like it? Yes, nice. Ještě pořád se ti to líbí, ano, je to moc pěkné. Again? Tak znovu. It's nice, but we don't have to play it so much. No, je to hezký, ale nemusíme za stolik to pouštět. Okay, 4 times. Takže po čtvrtý ještě jednou. We can listen to something else now. Tak dobrý, tak teď už bychom mohli poslouchat něco jiného. No, 5 times. Ne, ještě jednou. Okay, I think that's enough. Tak dobře, tak to už tak stačilo. No, 6 times. Ne, ještě jednou. Okay, I don't want to hear it anymore. Já už to nechci poslouchat. A few minutes ago you said it was it was such a nice sound. You were getting so much pleasure. A když si před pár minutami říkal, jak je to hezký zvuk a jak ti to dělá radost. I'm going to keep playing it for you for days. I'm going to continuously play it again and again, so you could really enjoy it. Takže když si tak líbí, já ti to budu hrát tady celý dny, teďka ti to budu pouštět, ať si to můžeš užívat. You'll go mad after some time. You just become furious. Stop it! Takže začnete z toho šílet po určitý době a budete prostě už z toho I šílet. can't stand it anymore. Už to nechci slyšet. How's that? Few hours ago you said you loved it. Jak je to možné, když si před pár hodinama říkal, jak si ti to líbí? Now you can't stand it? A teďka už to nemůžeš ani slyšet? Well, that's the nature of material pleasure. It's very, very small and it doesn't last. Takže to je povaha hmotné radosti, je velice nepatrná a netrvá dlouho. And it becomes rotten. A Rotten. a zhníje. A beautiful rose smells so nice, and then after a few days it's rotten. It smells terrible. Překrásná růže tak hezky voní, ale za pár dní zhníje a smrdí. Beautiful sound, so nice. After a few days of listening to it, it's rotten. Překrásný zvuk, ale po pár dnech už je zkažený. Food, nice food, smells so nice. Wait a few days, it's rotten. Překrásné voňavé jídlo, ale počkej pár dní a bude zase zkažené. Everything in the material world becomes rotten. Všechno v hmotném světě se zkazí. Even this body, beautiful body, look at my beautiful body, it'll become rotten. Stejně tak toto krásné tělo, podívejte se na mé krásné tělo, také se zkazí. Bury it or burn it. Buď to zakopou nebo spálí. So that's material things, material sounds, material persons, they always diminish. Takže to jsou hmotné věci, hmotné zvuky, hmotné osoby, vždycky s nimi bude konec. But Krishna's form, Krishna's name, Krishna's pastimes, they keep getting better. Ale Krishnova podoba, Krishnovo jméno, Krishnovy zábavy jsou stále lepší. The devotees, like Haridas Thakur, chanting 300,000 names of Krishna every day. Jako Haridas Thakur zpíval 300 000 Krishnových jmen denně. How's that possible? Jak by to bylo možné? Because it's spiritual. Protože je to duchovní. And spiritual things, they grow, they get better. A duchovní věci zrají a jsou lepší a lepší. The knowledge of Krishna, it doesn't become dry and hackneyed. Hackneyed. Run. Takže poznání o Krishnovi se nestane suchým a nezhněje, nezkazí. It keeps getting fresher and fresher. A naopak je čerstvější a čerstvější. That's the nature of spiritual things. They improve with time. To je povaha duchovních věcí, že s postupem času jsou lepší. And material things, they degrade with time. Ale hmotné věci degradují postupem času.
So the more we learn about Krishna, the more we come close to Krishna, then we get more spiritual. Takže čím více víme o Krishnovi, tím více se přibližujeme k Krishnovi a tím více jsme duchovní. How do you come close to Krishna? A jak se můžeme přiblížit k Krishnovi? Say, how do you come close to Krishna? Může někdo říct, jak se můžeme přiblížit k Krishnovi? Služím duchovnému učiteli. So, by the service to the spiritual master. Why? Why does that bring you closer to Krishna? Proč to by tě mělo přivést blížko k Krishnovi? Service to Krishna through the Spirit. Is that what you said? What do you think? Service to the spiritual master. Yeah. So why would that bring us closer to Krishna? Takže proč služba duchovní mistrovi? This is the process. Yasya prasadat bhagavad prasad. Yeah. You're saying that if the spiritual master is pleased, Krishna is pleased. Takže jestli duchovní mistr je spokojen, tak Krishna je spokojen. Because yes, Krishna wants. How do we know? Because Krishna speaks. No a jak my víme, jestli Krishna je spokojen, protože Krishna mluví. Bhagavad Gita, he says that the austerities of the body Proto v Bhagavad Gita říká, že odříkáním těla je Deva, to worship God, Deva, uctívat Dvija, the Brahmanas, Guru, Pragya, Pujanam, to worship the Lord, the Brahmanas, the Guru, and superiors like the father and mother. Takže v Bhagavad Gita říká, že odříkáním těla je uctívat Boha, Brahmany, duchovního mistra a starší. That's good, that's recommended by Krishna. To je dobré, to Krishna doporučuje. So God speaks. Takže Bůh mluví. It's not that God is something that's isn't impersonal. Bůh není něco neosobního. Something impersonal can't speak. Něco neosobního nemůže mluvit. A computer, you can say, well, computer is giving sound, so it's speaking. Můžeme říct, že počítač vydává zvuky a může mluvit. No, but a computer can only speak when it's programmed to speak. It can't speak something different. Ale počítač může mluvit jenom tak, jak je naprogramován, nemůže říct něco It's like jiného. a microphone doesn't speak. It simply amplifies a person who speaks. Jako mikrofon také nemluví, jenom zesiluje osobu, která mluví. So, Supreme Personality of Godhead is a personality. Takže nejvyšší osobnost božství je osobnost. He can speak. Může mluvit, He can say what he likes. může říct si cokoliv chce. And if someone does or gives him what he likes, then he's pleased. Jestliže někdo udělá, co on si přeje, nebo mu dá to, co chce, tak bude potěšen. Then the friendship increases. Pak se to přátelství zvětší. Just like if you see someone walking on some road alone and you say, would you like a ride? I can take you someplace. Vidíte, jako když vidíte někoho jít po ulici, tak zastavíte a řeknete, chceš svést někam? He says, yes, thank you. I appreciate that. Když řekne, ano, děkuju, tak to budu rád. There are 6 loving symptoms of loving exchange. Je 6 takových láskyplných výměn. Tadati, pratikranati, guyam akyati prachiti, punkte bojayate chaivam, shabidam pratilakshana. This is the way, these exchanges, tadati means giving gifts. Takže takhle vypadají výměny. Darati znamená dávat dárky. If you give a gift to someone, Jestli někomu dáte
dáte dárek, that is establishing a friendship, a friendly relationship. tak tím navážeme přátelský vztah. It's like when a boy goes to meet a girl that he likes, he wants to impress her, he brings her some flowers. Jako když jde chlapec za nějakou dívkou, která se mu líbí, tak ji přinese kytku. He offers some flowers. Dá jí kytku. She offers him some food. Ona mu dá nějaké jídlo. We'll get to that in a minute. But so dadati means giving gifts. Takže dadati znamená dávat dárky. Pratikarnati. And then, if you accept some gift from someone else, then the relationship becomes closer. A když přijmeme něco od někoho jiného, tak tím se také ten vztah prohloubí. So the other person has offered me a gift. So that's a friendly gesture. Takže ta druhá osoba mi dala dárek, což je přátelské gesto. And if I accept it, then that makes the friendship even closer. A když to přijmu, tak se ještě prohloubí to přátelství. And then if I also reciprocate, give a gift to them, A jestli já jim dám taky dárek, and if they accept that gift, jestli přijmou ten dárek, then the relationship gets closer. tak ten vztah se ještě prohloubí. I give you this, you take it, you give me this, I take it. Já ti dám tohle, přijmi to, a ty mě dáš tohle, já to přijmu. Dadati, Pratikarnati. Guyam Akyati Prachati means I share something, I tell you what's on my mind. Takže další je, že se s tebou podělím, co mám v mysli, vyjevím svoji mysl. And you listen. A ty posloucháš. So that's reciprocation, Že to je friendship. také vzájemná výměna, And přátelství. sometimes you speak something and I listen. Někdy ty něco říkáš, já poslouchám. So this way, the friendship grows. Takže to přátelství takhle roste. And then sometimes I feed you, I give you some food. Někdy ti dám nějaké jídlo, And hostím then, tě just keep it a little bit. And then you eat it. a ty to sníš. And then sometimes you give me food and I eat it. A někdy ty dáš jídlo mě a já to sním. So what happens if we do that? Co se stane, když tohle budeme dělat? We're giving gifts to each other, Dávat si dárky, we're revealing our minds to each other confidentially, uvědomit si, vyjevovat mysl navzájem we're sharing food, a dávat si jídlo. we become friends, Staneme si přáteli. close friends. Blízký. So that's how to become close with Krishna. Takže takhle se můžeme přiblížit také Krishna. They say, well, yes, but the problem is, God has no mouth, he can't speak, he has no ears, he can't hear. No, ale problém je, že Bůh nemá ústa, nemůže mluvit a nemá uši a neslyší. That's what the impersonalists say. Ale to říkají impersonalisté. And therefore they say we can't have any relationship with God because he has no mouth, no ears, he can't eat. A proto oni říkají, my nemůžeme mít žádný vztah s Bohem, protože nemá ústa a nemůže jíst. Apanipado, Janatam, Grihito. He has no hands, so how can he give anything? How can he accept anything? Nemá ruce, tak jak by nám mohl něco dát, nebo něco přijmout. He has no face. Nemá How tvář, can he eat anything? jak by mohl jíst něco. The Upanishads sometimes speak like that. Upanishady někdy takto mluví. But that is just to break the material conception of God. Ale to je jenom proto, aby rozvíjeli to naše hmotné pojetí Boha. To say that God has no hands, he has no legs. But then the Upanishads also say he has no hands, but he can accept anything that you offer. Takže ty Upanishady říkají, že nemá ruce, nemá nohy, ale pak také říkají zase, že sice říkali, že nemá ruce, ale říkají, že může přijmout cokoliv mu obětuješ. He has no legs, but he overcomes all others running. Nemá nohy, ale předběhne
jako všechny v jeho. How's that possible? Jak je tohle možné? Because it means he has spiritual form. Protože má duchovní podobu. He has no material hands, Nemá hmotné ruce, but he has spiritual hands. ale má duchovní ruce. He has no material legs, but he has spiritual legs. Má hmotné nohy, ale má duchovní nohy. So our relationship with him should be on the spiritual level. Náš vztah s ním by měl být na duchovní úrovni. We offer food to Krishna. You might say, well, we're offering material food to Krishna. Obětujeme Krishnovi jídlo a někdo by mohl říct, že obětujeme hmotné jídlo. Rice and potatoes and Rýži, brambory, fruits. This is material. ovoce, to jsou hmotné věci. So you said that he doesn't eat material things. Vy jste řekli, ale že nejí hmotné věci. So these are material things. Ale tohle jsou hmotné věci. Is that why after I offered him it's still there? It means he didn't take it. Proto, když to obětuju, tak to tam zůstává, on to nepřijme. No, he takes it spiritually. Ale on to přijímá, ale duchovně. Because actually it is spiritual. Protože to je duchovní ve skutečnosti. When it's offered to Krishna, then it regains its original spiritual nature. Když je to obětováno Krishnovi, získá to svůj původní duchovní povahu. And if we don't offer it to Krishna, we steal it, then it's stolen, it's material. Když to Krishnovi neobětujeme, ukradneme to, tak je to krádež, je to hmotné. And when it's offered with love and devotion, patram pushpam palam toyam yomi bhaktya prayajati tadaham bhakti paritam ashnami prayatam. If one offers with love and devotion these fruits and flowers and grains and milk, Krishna accepts it. Ale pokud je to obětováno z láskou a oddaností, tady to ovoce a obiloviny a tak dále, Krishna to přijme. Okay, so Jo? you have some ideas now how to get closer to Krishna. Takže teďka máme nějaké pojetí, jak se přiblížit ke Krishnovi. Do those things in exchange, loving relationship with him. Se tyto lásky plné výměny. Any questions? Nějaké otázky k tomu jsou? Takový bod, že Krishnu může poznat jenom ten, koho si Krishna sám vybere. That Krishna can know only the person whom Krishna chooses. Krishna chooses to reveal himself to a certain person, so only this person can know Krishna. So how to understand it? But he agrees to reveal himself to those who exchange with him in this way. Ale Krishna souhlasí s tím, že se vyjeví těm, kdo s ním tímto způsobem naváží vztah. Malana bhavamad bhakto bhajyaji mal namaskuru mali vashasi satyante tijani priyasni. He says, always think of me, become my devotee, worship me, offer your homage unto me, thus you will come to me. Without fail, I promise you this, because you are my very dear friend. Krishna říká, neustále na mě myslí, staň se mým oddaným, uctivě se a klaň se mi a tak ke mně dojdeš. Slibuji ti to, protože jsi můj velice drahý přítel. He's telling truthfully, straightforward. No, to říká takhle přímo. You do this, Udělej and you'll come tohle to me. a přijdeš ke mně. You live with me forever. Budeš se mnou žít navždy. You're my friend. Jsi můj přítel. If you don't do it, you're not my friend. Když to neuděláš, nejsi můj přítel. And you go on without me in the material world. Můžeš pokračovat ve země v hmotném světě. The Krishna speaks, Takže Krishna mluví. and what he speaks, it's eternally true. A to, co řekne, je věčně pravda. He didn't change his mind. Now, I don't accept you if you offer these things. Krishna si to nerozmyslí, no a já tě stejně nepřijmu, i když jsi mi obětoval tyhle He věci. speaks something, it's heavy, it's weighty. Když Krishna něco řekne, tak to má váhu. Dehitamam prapadite, tamstatai vajamyam. As they surrender to me, I reward them accordingly. A Krishna říká, každého odměňuji podle toho, jak se mi odezdává. Any other questions? Nějaká další otázka? To jestli jsem správně pochopila, že
duchovní pokrok je rozvíjení lásky ke Krishně skrze poznání Krishny. Skrze poznání. She wants to know if she understood properly that spiritual advancement means to develop love Krishna. Knowledge helps, Poznání pomáhá. but all these things help. Any kind of things that we do that Krishna recommends, they all help. Všechny ty věci, které Krishna doporučuje, tak pomáhají. I offer him food, that helps. Takže obětovat jídlo pomáhá. I accept the food he offers me, prasad, that helps. A přijmu jídlo, které mě nabízí on, a to taky pomůže. I listen to his confidential remarks, that helps. A já poslouchám jeho důvěrné jako řeči a to pomáhá. And I share my mind with him confidentially, that helps. A důvěrně já mu věnuji svůj mysl a to také pomáhá. All these things help. Všechny tyto věci pomůžou. Krishna has said what he likes. Krishna řekl, co chce. It's like if you have a friend and he says, I like this, and you bring him things he likes, the friendship develops. Když máte přítele nějakého a víte, co chce a dáte mu to, tak tím se to přátelství rozvine. And if you bring him things he doesn't like, then the friendship doesn't go anywhere. Když mu dáte věci, které se mu nelíbí, tak to přátelství se nikam nerozvine. I know you said you didn't like this, so that I'm bringing you some. Já si vzpomínám, že jsi říkal, že tohle to nemáš rád, tak jsem ti to přinesl. You said you didn't like the smell, so I brought a whole lot of it. Make your whole house smell like that. A tenkrát si říkal, že tohle ti, jako vůně se ti nelíbí, tak jsem ti toho přinesl hodně, aby si So why are you doing that? He'll say, why are you doing that? On se tě zeptá, proč to děláš? Stay out, go away from here. Jdeš pryč odsaď. But if you bring it, if you say, I like the smell of sandalwood, and he brings sandalwood, then oh, come more. Ale když vám řekne, že se mu líbí vůně santálu a vy mu přinesete santál, tak řekne, no výborně. Personal. To je osobní. Between persons. To je mezi osobama. Unfortunately, people, they don't know about the personality of Godhead. They don't know about Krishna. A lidé na neštěstí nevědí o nejvyšší osobnosti božství. They're missing out on the association. Přicházejí o společnost té největší osoby. And therefore they try to build up some other person to make him into this great person. A proto se snaží z někoho jiného udělat velkou osobnost. It's artificial. Ale to je umělé. You try to make him a great person, but then there's so many flaws. Snažíte se z něj udělat velkou osobnost, ale pak vyjde najevo tolik nedostatků. Big strong man. Velký silný muž. And then he gets cancer and becomes weak. Pak dostane rakovinu a zeslábne. He's so good looking Tak hezky vypadá, and gets old. zestárne. But Krishna has no flaws like that. He never gets old, never gets disease, never gets weak. Ale Krishna nemá tyto nedostatky, nikdy nezestárne, nikdy neonemocní, nikdy nezeslábne. Never has a bad day. A nemá smolné dny. They say this person's great, but he had a bad day. Můžeme říct, tohle je velká osobnost, ale má své slabší dny. He got angry and he killed someone. Rozlobil se a někoho zabil. He was a great man, but unfortunately. Velký člověk, ale bohužel. But Krishna never does anything that he's ashamed of. He never regrets anything. Ale Krishna nikdy nedělá nic, čeho by musel litovat, za co by se musel stydět. He doesn't do anything regrettable. Everything he does is good. Nedělá nic, za co by se musel stydět, všechno, co udělá, je dobré. Even once Balaram, he killed a speaker of the Vedic knowledge. He killed him with a piece of grass. Dokonce Balarám jednou zabil mluvčího védského poznání, přednášejícího steblem trávy. You could say he was angry. Můžeme říct, rozlobil se. Because this person didn't show any respect for Balaram. Protože mu ta osoba neprojevila žádnou úctu. So afterwards the sages, they went to Balaram and they said, my dear Lord, it's very amazing how you killed that person.
ty svědci pak šli za pánem Balarámem a říkali, je to úžasné, jak si ho zabil. But we had given him a benediction to live a long time. A my jsme mu dali požehnání, aby dlouho žil. And you killed him in 1 minute. Zabil. So what about our benediction? Co naše požehnání teďka? We were supposed to be sages. I thought our benedictions had some meaning. Předpokládá se, že jsme tady mudrci a že naše požehnání by měla mít nějaký význam. So Balaram said, if you like, I can bring him back to life again. Balaram říká, jestli chcete, já ho můžu přivést znovu k životu. I said, no, I don't think you should do that. Říkali, no tak nemyslíme, že tohle bys Because you must have had some good reason. Protože určitě jsi měl dobrý důvod k tomu, že jsi ho zabil. So maybe you can make some adjustment where our benediction is intact and at the same time your action stands. Tak mu říkali, možná bys mohl udělat něco, aby to zůstalo tak, jak to je, ale zároveň, aby naše požehnání nevyšlo na zmar. So they understood that if Balaram does it, it must be good. Takže oni rozuměli tomu, že jestli to Balarám udělal, tak to muselo být dobré. Krishna does it, it must be good. Cokoliv Krishna udělá, musí být dobré. He never has to apologize. Oh, I'm sorry, I made such a mistake. On se nemusí nikdy omlouvat, že teď jsem udělal chybu, promiňte. Any other question? Jaké další otázky? His Holiness Danavir Goswami Maharaj ki jai.